Vánoční koleda. Charles Dickens. Sotva Fred odešel, vstoupili do kanceláře dva muži příjemného zevnějšku s klobouky a s listinami v rukou a tvářili se skromně a zdvořile. Firma Scrooge a Marley, že? Pravil s úklonou jeden z pánů a podíval se do listiny. Mám to potěšení mluvit s panem Scroogem nebo s panem Marlym? Pan Marley zemřel před 7 lety, odpověděl Scrooge. Doufám, že jeho štědrost přešla na žijícího společníka, řekl jeden z pánů a podával Scroogeovi svou navštívenku. Scrooge se zamračil a potřásl nevlídně hlavou. V této sváteční době, pane Scrooge, pravil pán a vzal do ruky pero, je více než kdy jindy žádoucí, abychom se podle možností postarali o chudé a opuštěné. Ti zvlášť nyní nejvíc trpí. Tisíce lidí nemají nejnutnější potřeby a nemají ani teplo, pane. A co pak není dost vězení? Zeptal se Scrooge. Ah, těch je dost, odpověděl muž a odložil pero. A co chudinské robotárny? Ptal se dále Scrooge. Ty snad zahálejí? To ne, ale raději bych řekl, že zahálejí. Šlapací mlýny a zákony o chudinství jsou snad také ještě v plné platnosti, řekl Scrooge. Až v příliš velké, pane. Usoudil bych z vašich slov, že je snad jejich blahodárné působení zastaveno. Jsem velmi rád, že to tak není. Domníváme se, že ani šlapací mlýny, ani zákony o chudobě nedovedou pomoci po křesťansku prostým lidem, obstarat jim jídlo a trochu topiva, odvětvil pán. A proto se nás několik bohatších domluvilo a sbíráme právě v době Vánoc peníze pro nejchudší a nejpotřebnější. Jakou částku, vážný pane, ráčíte věnovat? Všechno bude řádně zapsáno zde v listinách. Nic. Nic, odpověděl Scrooge. Přejete si, aby vaše jméno zůstalo v tajnosti? Když už jste se mě zeptali, tak si ze všeho nejvíc přeji, abyste mi dali pokoj, odsekl Scrooge. Já sám žádné Vánoce neslavím a abych na oslavování připlácel ještě lenochům, to nikdy nebudu. Ještě abych živil nějaké povaleče. Naplatím se dost na ústavy, o kterých tu byla řeč. A kdo je chudý a už nemůže dál, ať si tam jde. Někteří tam ani jít nemohou a jiní by raději zemřeli. Stud jim nedá. Jen ať si umřou, pravil Scrooge. Také dobře, aspoň ubude lidí, je jich bez tak příliš mnoho. Mně do nich nic není. Člověk toho má až po krk, aby se postaral sám o sebe a ještě aby se staral o cizí. Nevím, kam dřív skočit. Mám práci. Zbohem, pánové! A tak muži už dál nenaléhali a odešli s prázdnou. Scrooge se dal do práce s větší horlivostí, jako by jeho sebevědomí ještě posílilo a těšilo ho, jak se obou pánů šikovně zbavil. Zatím venku mlha a tma zhoustly. Lidé na ulicích pobíhali s hořícími pochodněmi, aby posvítili na cestu koním, zapřaženým do vozů a kočárů. Starobylá kostelní věž, jejíž chraptivý starý zvon vykukoval na Scrooge z gotického okna, byla teď téměř neviditelná a odbíjela hodiny kdesi v mracích. Třaslavé chvění, které následovalo, vypadalo, jako by promrzlé hlavě nahoře cvakaly zuby. Mráz venku přituhoval.
Na hlavní ulici, na rohu nádvoří, spravovali dělníci plynové potrubí a rozdělávali oheň v jedné železné rouře. Kolem ní se hned nahrnulo množství otrhaných mužů a byli mezi nimi i mladí chlapci. Ohřívali si ruce, radovali se a byli u vytržení z náhlého tepla. Zatím vyprskla z potrubí voda a v okamžiku se proměnila v led. Jas a třpit oken, ve kterých zářily cesmínové větvičky osvícené lampami, ozdobily červení, bledé líce kolem jdoucích. I krámy obchodníků z drůbeží a jiným zbožím vypadaly tak svátečně, jako by v ten den bylo všechno spíš vzácnou podívanou a ne jen obyčejným prodejem a nakupováním. Lord Major dal dnes ve velké a okázalé rezidenci rozkazy svým 50 kuchařům a číšníkům, aby vystrojili Vánoce, jak se na lorda sluší. I ten krejčík, kterého Lord Major odsoudil minulý pondělek k pokutě 5 šilinků za to, že opilý tropil po ulici Výtržnosti, dnes míchal ve své podkrovní komůrce těsto na vánoční puding, zatímco jeho hubená žena šla s dítětem v náručí koupit kousek hovězího. Mlha pořád housla a mráz ještě sílil. Zima lezla za nechty, štípala a pronikla už celým tělem. Kdyby svatý Dunstan jen jedním dechem dnešního mrazu zlému duchu dýchl na nos, nemusel by už použít žádnou jinou zbraň. Kluk s červeným promrzlým nosíčkem se právě teď zastavil u Scroogeových dveří, aby zaspíval vánoční koledu. Sotva však spustil, narodil se Kristus Pán, veselme se. Vyřítil se rozuřený Scrooge ze dveří s pravítkem v ruce a překvapený zpěváček se dal raději na útěk. Konečně nadešla hodina, kdy se zavírají obchody. Scrooge nevrle vstal ze židle a mlčky kývl na pomocníka Boba, že může jít po svých. Ten ihned svoukl svíčku a nasadil si klobouk. Myslím, že zítra chcete mít volno, že ano? Řekl nevlídně Scrooge. Jestli nemáte nic proti tomu, pane, není mě to zrovna vhod a není to ani spravedlivé. Kdybych vám za to strhl 2 šilinky, myslel byste, že vám Bůh ví, jak křivdím, že ano. Příručí se nejistě pousmál. Ale že se děje křivda mně, to už vás nezajímá, co? Je vám jedno, že vám musím zaplatit celodenní mzdu, i když pracovat vůbec nebudete. Ale vždyť je to jen jednou za rok, řekl tiše pomocník. To je ale divná odpověď. Každý rok 25. prosince člověku taháte z kapsy peníze. Zlobil se Scrooge a zapínal si kabát až po bradu. Když už promrháte celý den, hleďte, abyste tu byl pozítří časně ráno. Písař rychle slíbil, že jistě brzy přijde. Kancelář zavřeli. A Bob vyšel ve svém lehkém kabátku a bílá šála, kterou nosil místo zimníku, mu vykukovala spod vesty. Utíkal ještě na klouzačku nedaleko Cornhillu, kde se možná i 20krát sklouzl. To na počest štědrého večera. A potom běžel domů, co mu nohy stačily. Scrooge si zašel na večeři do zastrčeného hostince a když přečetl všechny noviny i bankovní zprávy, šel si domů lehnout. Bydlel v bytě, který dřív patřil jeho zemřelému společníkovi. Byla tam řada tmavých pokojů, dům byl v temném zákoutí dvora, jakoby se tam schoval, když byl ještě malý a hrál si s okolními domy na schovávanou a teď už nenašel cestu zpátky.
Bylo to obydlí staré a zasmušilé a Scrooge v něm bydlel sám. Všechny ostatní místnosti měly pronajaty nejrůznější kanceláře. Dům byl tak tmavý, že i Scrooge, který tady znal každý kámen, musel ve tmě ohmatávat zdi rukama. Mlha a šedivy na mrazu zahalily stará vrata tak, až se zdálo, že zhmotnělý mráz sedí na zápraží a přemýšlí o svém smutném a dočasném osudu. Ani na dveřích, kromě velikého klepátka, nebylo nic veselého a zvláštního. Scrooge to klepátko vídal každý den, ráno i večer, a je třeba říci, že měl zrovna tak málo fantazie, jako kterýkoliv jiný obyvatel ve starém Londýně, zrovna tak jako městská rada nevyjímaje ani pana starostu. Také musím připomenout, že si Scrooge ani jedinou myšlenkou nevzpomněl na svého zemřelého společníka. Za celých 7 let, až v tenhle podvečer, Scrooge jako každý den strčil klíč do dveří a náhle spatřil v okrouhlém klepadle na dveřích Marleyovu tvář. Ano, byl to Marleyův obličej, nebyl zahalený neproniknutelnou tmou jako ostatní předměty na nádvoří, ale měl kolem sebe jakési podivné světlo, jako když světélkuje trouhnivící dřevo. Tvář se na něj nedívala hněvivě ani zuřivě, ale pohlížela na Scrooge tak, jak se Marley na něj díval vždy. Spod svých podivných brýlí, vysunutých na čele. Vlasy měl rozježené, jako by do nich foukal vítr, a přestože měl oči široce otevřené, zůstaly nehybné. To všechno a ještě k tomu smrtelná barva učinili tuto tvář strašnou, ale zdálo se, že to strašné nebylo závislé přímo na její vůli. Když se Scrooge znovu pozorně podíval na vidinu, proměnil se obličej jeho společníka znovu v obyčejné klepátko. Nezapíral, že se lekl, tělem mu projel ledový pocit, který od dětství už neprožil. Prudce odemkl, vstoupil do světnice a rozsvítil svíčku. Než zavřel dveře, opatrně vykoukl, jako by očekával, že se na něj už klíbne Marley. Ale na dveřích nebylo nic, jen šrouby a nýty, které držely klepátko. A tak se slovem pcha rychle zabouchl dveře, až se to rozlehlo domem, jako když zaburácí hrom. Zdálo se mu, jako by každá místnost nahoře, každý sud ve vinném sklepě dole odpovídali svým vlastním hlasem. Scrooge nebyl z těch, kdo se lekají každého zvuku. Uzamkl dveře, dal se zvolna chodbou a cestou po schodech utíral vosk z kapající svíčky. Schody byly tak široké, že by tu mohl lehce projet i pohřební vůz s koňmi. Snad proto se Scroogeovi zdálo, že v přítmí skutečně viděl pohybující se máry. Ani půl tuctu plynových lamp by nestačilo k osvětlení těch širokých schodů. A Scrooge si svítil jen svíčkovým blikátkem. Avšak kráčel nebojácně dál. Tma je laciná, je zadarmo a proto ji měl rád. Než ale zavřel těžké dveře, prošel všechny pokoje, aby se přesvědčil, jestli je všechno v pořádku. Záhadná tvář mu ještě v mysli docela nevybledla. Salonek, ložnice, komora. Všechno bylo v pořádku, jak se slušelo. Nakoukl pod stůl, nikdo tam nebyl a nikdo nebyl ani pod starou pohovkou. Slabý oheň skomíral v krbu, miska byla na stole,
V ní byla připravena ovesná kaše, přistavená blíž k ohni. Nikdo nebyl ani pod postelí, ani v kumbále, nikdo se neschovával v jeho županu, jenž visel na stěně. Ani v komoře nebylo nic podezřelého, jen stará mřížka z krbu, staré střevíce, dva košíky na ryby, umyvadlo o třech nožkách a pohrabáč. Skruž spokojeně zavřel dveře a zamkl je na dva západy, což nemýval ve zvyku. Když se pojistil proti všem podivným náhodám, odvázal si kravatu, oblékl si župan, obul pantofle, nasadil si noční čepici, usadil se ke krbu, aby snědl ovesnou kaši. Oheň se jen sem tam kmitl. Bylo to pouhé nic na dnešní chladnou noc. Musel si přisednout blíž, zrovna jako by se k němu přitiskl, aby ucítil aspoň trochu tepla od toho nepatrného štipce uhlí. Krb měl velmi starodávný, vystavil si jej jakýsi holandský kupec a obložil jej podivnými obrázky, které představovaly rozmanité výjevy z písma svatého. Byly tam Kainové i Ábelové, dcery faraonovy, královny ze Sáby i andělští poslové na oblacích. Byly tam i Abrahamové, Belsazarové, apoštolové vstupující na lodě a ještě mnoho postav, které upoutaly Skrůžovu pozornost. Ale Marleyova už 7 let mrtvá tvář všechno pohlcovala jako hůl prorokova. Kdyby ty hladké dlaždičky byly prázdné a měly moc zhmotnit Skrůžovy myšlenky, byl by se na každé z nich objevil obraz Marleyova obličeje. To jsou jen hlouposti, řekl si Skrůž a přešel několikrát pokoj dokola, tam a zase zpátky. Potom si znovu sedl do křesla a jen náhodou se podíval na zvonek, který visel v pokoji na stěně. Skruš jej nepoužíval a vlastně mu ani k ničemu nebyl. Zvonek byl ve spojení s místností v nejvyšším poschodí. Proč, to už nikdo nevěděl.